Vítám vás v RK Nevolat, podcastu plném inspirativních rozhovorů a skutečných zkušeností prodávajících i kupujících ze světa realitního trhu. V každé epizodě se dozvíte, čemu prodávající nebo kupující museli čelit, jak prodej vnímali a jaká jsou úskalí a radosti při koupi či prodeji nemovitosti. Zjistíte, jak jejich zkušeností, úspěchů, výzev a rad můžete využít ve svůj prospěch právě vy. Vítám vás u třetí epizody tak trochu jiného realitního podcastu, kam si nezvu odborníky z oboru, ale svoje klienty, lidi z masa a kostí. Tihle lidi se s vámi potom dělí o svoje zkušenosti s prodejem a nebo koupí nemovitosti. A dneska jsem si pozvala pana Milana. Dobrý den. Dobrý den. My jsme spolu prodávali byt 1+KK v Chebu a než vůbec teda došlo k tomu, že se ten obchod úspěšně povedl a uzavřel, tak to byla docela dlouhá cesta. Trošičku ano. Trošičku. Vy jste si teda prošel jako poměrně takovou zajímavou zkušeností, je to ten důvod, proč jsem vás teda poprosila o rozhovor. A řekl byste nám teda, jak to vlastně od začátku celý bylo? No asi jako každý prodávající vlastně jsem chtěl ten byt co nejdřív prodat a za co nejlepší cenu. Mm-hmm. Takže jsem se nechtěl obrátit na žádnou realitní kancelář, oslovil jsem napřed svoje známé a příbuzné, jestli náhodou neví o někom, kdo schání byt. Mm-hmm. Nebo jestli sami nemají zájem. Jestli sami nemají zájem. Mm-hmm. Takže nikdo z nich neměl zájem, ale donesli mi vlastně telefonní číslo na paní makléřku z Prahy, kterou jsem oslovil, která přijela a dali jsme se do řeči, vlastně ukázal jsem jí byt, podepsali jsme spolu smlouvu a ona potom začala teda jednat. Bylo to na půl roku ta smlouva a začala teda údajně jednat teda, že bude teda schánět zájemce a že tam spolu budeme chodit a budeme ten byt nabízet. Tak a co vlastně teda jako pro to udělala, pro ten prodej? No asi nic. Takže se mnou podepsala vlastně ty papíry o tom, že, nebo tu smlouvu o tom, že teď od těch půl roku vlastně ona se bude starat toho, koho se žene a dál se nic nedělo. Vlastně jakou udělala prezentaci třeba? Prezentace nebyla skoro žádná, protože když jsem hledal někde na realitních stránkách, kde ten byt třeba byl nafocený, nebo někde nějaký inzerát, tak jsem nic nenašel. Pár fotografií udělala z telefonu a tím to skončilo. A neviselo to teda pravidelně na realitních serverech, jako v průběhu celého toho obchodu? Ne. Takže vlastně... Takže půl roku se nic nedělo. Půl roku se nic nedělo, ani jeden zájemce. Jako zájemci přišli asi 2, ale připadalo mi to, jak kdyby to bylo sehnání s paní makléřkou, že hlavně přišli s cenou, kterou já jsem nechtěl akceptovat. Jasně, byla prostě pod nějakou hranici, kterou byste si... já jsem nechtěl jít, přesně. Jasně, rozumím. Takže půl roku uběhlo. Půl roku uběhlo. A nic. A nic. Takže paní makléřka přišla znovu smlouvu na dalších půl roku, ale že má zájemce, takže by to mělo být, ale že musím podepsat teda na půl roku opět tu smlouvu. Jasně. Ale což se mi teda nelíbilo, takže jsem to odmítl. A pak vlastně jsem oslovil MM Reality a vzal to úplně... Jste vlastně s kolegou nějak komunikoval? S bývalým kolegou, který tady pracoval. On se asi taky nějak chvilku snažil, ještě to i na... Chviličku, asi 2 zájemci tam byli, ale bylo to pro ně malinkatý byt a nebylo to na dobrém místě. Takže scháněli větší byt, 1KK nebo 2. No já jenom třeba, abych teda ještě doplnila ty informace, ono to bylo 1KK, ale jako poměrně velký, jestli si dobře pamatujete, 32 metrů čtverečních, ano, takže to nebyla klasická paneláková garzonka, ale byl to zděný dům. Bylo to blízko nádraží, což třeba jako v Chebu není úplně z lokalit nejideálnější, ale v podstatě jako úplně špatná taky není. Jo. Mění se to a ta lokalita, jako bych řekla, se hodně pozvedla za poslední třeba 2-3 roky. Takže potom, že my když jsme spolu přepočítali tu cenu, kterou vlastně byste si představoval na metry čtvereční, tak to vycházelo na jako standardní chebský průměr. Přesně. Jo, což vlastně nebylo jako nic strašného. Jo. Přesně. Tak. No a takže s kolegou vlastně taky se to nějak nepodařilo a kolega doporučil jako potom. Jelikož už neměl tolik času, tak mě doporučil vlastně Emeralita a doporučil vás. Ano. Pamatuju si to dobře. Tak, jaký vlastně vy jste měl teda pocit ze spolupráce s tou makléřkou, která nebyla místní?
A hrozný. Vlastně, Hrozný. Jedním slovem hrozný. Neprofesionální přístup. Kdybych já nevolal jí, jestli se něco děje, tak ona by se neozvala. Takže nic nevím. Takže jsem měl i obavy, jestli to náhodou není nějaká dokonce i podvodnice. Když jsme si ukázali občanské průkazy, kde teda byly iniciály a všechno, ale neměl jsem z toho dobrý pocit. Ale vlastně třeba neviděl jste nějakou, já nevím, třeba smlouvu o pojištění, kterou by měla jako makléř, nebo certifikaci? Ne, to jsem neviděl. Neviděl. Takže vlastně nevíte dodnes. Málem jsem udělal velkou chybu a musím teda možná naletět ty podvodnici nebo podvodníkovi. Nechci teda jako jí pomlouvat nebo osočovat, ale mohlo se to stát. Stát se to samozřejmě může, protože bohužel jako v realitách tím, že se tam točí hodně velký peníze, tak je tam pořád i jako určitý prostor tady pro ty lidi, který jako buď nejednají čestně, nebo jako opravdu jsou podvodníci a jako může se to bohužel stát. Jo, je to tak. Když jsme se potom domluvili my spolu, tak co se vám vlastně na té naší společné spolupráci líbilo? To nasazení, ta profesionalita. Jo. Co byste jako vyzdvihnul, takový jako co vás nejvíc? Já si pamatuju, že vás úplně teda vystřelilo z bod, když jsem nechala udělat vizualizaci. Samozřejmě, jako tam šlo vlastně o to, že ten byt se nafotil. Dostal se okamžitě do médií, dostal se do reklamy, dostal se do inzerátů. A když jste potom nechala udělat tu 3D vizualizaci, ano. Tak jako to byl takový šok, že jsem ten byt ani malem nepoznal. Jste si říkal, ten bych si koupil? No, ale přesně. Jo, vypadalo to opravdu krásně. Nádherně. Jako, myslím, že právě to byl ten podnět toho, že si to někdo koupí. Tak potom, když vidí ten člověk, který to kupuje, jak by ten byt mohl vypadat, tak je to určitě pro něj velký plus. A já tam teda i vždycky zdůrazňuji, že je to vizualizace, že je to jako možný nějaký budoucí stav, aby ty lidi věděli, že ne, tak to vypadá, ale tak to vypadat může. Jo, takže ty lidi jako věděli, že si takhle ten byt jako můžou udělat, co se jim tam, dokážou si potom udělat třeba představu, co se jim tam asi jako může vejít za nábytek, jak by vůbec mohl být třeba dispozičně rozmístěn a tak. Takže tam vlastně, co já si pamatuju, my jsme to zveřejnili a okamžitě začaly chodit poptávky. Okamžitě jste mi volala, že jsou 3 zájemci, že se chtějí nejít podívat, takže to byla strašná rychlost. Takže vlastně to, co pro vás bylo takový to wow, to nejvíc, tak to bylo vlastně jako ta prezentace, ano. Jo. Určitě. Je strašně důležitá. A jinak, co pro vás jako bylo takový úplně to nejdůležitější v tom obchodě nebo v průběhu toho obchodu? Já myslím, že ta vzájemná důvěra jako s tím makléřem, s tou makléřkou vlastně spolu, jakože vám se dalo věřit a jednali jsme spolu, ať ráno nebo večer, nebyl problém kdykoliv se na něčem domluvit. A vlastně o všem jste taky věděl? Jo, o všem jsem vás informovala. Přesně tak, jakože jste věděl, kdy zrovna se zveřejnilo na realitní servery. Že jsem dostal od vás zprávu, že to běží v televizi reklama nebo v časopise. Přesně tak, nebo že potom vám, že chodili vlastně statistiky, tak věděl jste, kolik lidí zájemců se chce podívat. Což u té první makléřky teda vůbec nic. To jste postrádal. To jsem postrádal, ano. Jasně. Tam ten přístup vůbec nebylo. Takže ta komunikace pro vás byla jako hodně důležitá, plus důvěra. To nejste první, kdo to říká, teda, že ta důvěra je jako jedna z nejdůležitějších věcí. Vlastně jsem o tom i pochyboval, že myslel jsem si, že velká vlastně realitní společnost tak bude chtít velkou provizi, což mě ukázalo, že ne, že spíš ta paní makléřka chtěla větší provizi než vlastně MM Reality. Jasně, ona byla z Prahy, že jo, takže tam, aby jí to dávalo nějaký ekonomický smysl, tak asi musela tu provizi dát vyšší. Na druhou stranu já taky jako musím říct, nejsem nejlevnější makléř, ale jak říká... Ale jedno z nejlepších si nebo nejlepší dokonce. Ale třeba jedna moje kolegyně z branže říká, že když si koupíte levný víno, tak je to jako levnej makléř a pak si nemůžete stěžovat, že vás bolí hlava. Jo? Takže s tím já jako vlastně úplně souhlasím a ano, já nejsem třeba taky nejlevnější, ale vždycky se snažím jako i tu provizi nějak jako přizpůsobit vůbec celkový ceně té nemovitosti. Jo? Takže pokud my jsme se tady prostě pohybovali někde jako třeba
pod 2 miliony, tak samozřejmě jako ta provize tomu musela odpovídat. Musí mi to taky dávat ekonomický smysl. Určitě. Samozřejmě. Jo, protože je tam prostě spousta nákladů na tu zakázku, který třeba vlastně klient ani nevidí. Ale to já jsem se i snažila vám vlastně všechno vysvětlit, že jo, do čeho všeho bude investováno. A tak, takže vy jste, nebo myslím si, že přehled o všem. Tak, pro vás to bylo naprosto transparentní. Ano. Tak. Co byste, pane Milane, doporučil lidem, kteří vlastně teda potřebují prodat? Čím by podle vás třeba měli začít? No, neměli by hlavně oslovit někoho, jako jsem oslovil já. V začátku, to je první. Dal jste na doporučení. Ano, to je první věc. Když člověk bude potom prodávat více bytů, tak bude zkušenější, že bude to poprvé, takže... Takže třeba podívat se aspoň na internet, na nějakou práci toho makléře. Určitě. Práce teda toho, že osloví větší společnost, že to bude stát větší výdaje, není to pravda. Že ono ve finále, když si to stejně spočítáte, že jo, tak jasně. Takže opravdu jako toho makléře si jako pořádně prohlídnout, podívat se na nějakou jeho digitální stopu na internetu. Zjistit si teda opravdu o něm údaje, jestli to je ten makléř, jestli to je dobrá reklamní nebo agentura, jestli opravdu mají prodej a takové základní věci. Jasně. Klidně já bych ještě i dodala, klidně i se podívat na sociální sítě toho makléře. Jo, protože tam taky uvidíte, jak pracuje, uděláte si o něm určitý jako obrázek, určitou představu. To je ten čas, aby si člověk udělal ten čas a zjistil si to. Jasně. A nespěchal. Takže aby jsme to shrnuli vlastně, tak první vaše takové doporučení by bylo nebát se zaplatit provizi, že jo? Ano. Nebát se toho a za druhý vybírat si pečlivě makléře a opravdu jako podívat se na reference, na jeho práci. Ano. Na zkušenosti, jak dlouho to dělá. Přesně. Ano. Na co by si teda třeba lidi měli dávat pozor? Čemu by měli zvlášť jako věnovat pozornost? No. Než začnou prodávat. No právě tady s těm věcem, měli by si to všechno zjistit. A když mají třeba jakoby na vahách, jestli prodávat sami a tu provizi neplatit, anebo teda si najít makléře. Určitě najít makléře, přes sami si myslím, málo kdo sám si prodá, protože je okolo toho tolik běhání, papírování, vyřizování, že málo kdo, to by si někdo musel, já nevím, ten byt koupit někdo z příbuzných, ale myslím si, že ani to takové, že opravdu to chce mít to právně ošetřený. Ano. A opravdu ta reklama a vlastně vůbec to jednání s tím je úplně něco jiného, než to prodávat sám. Dokázal byste si třeba sám udělat takovou prezentaci? Asi ne, protože v tom oboru nejsem zbělý, takže určitě ne. A jak jsme viděli, ta prezentace bylo to, co prodávalo. No, přesně, úžasná. Jako, určitě bych to nedokázal takhle udělat. Jasně, rozumím. Takže prodávat sám, jako já to taky vnímám, takže je to jako velký riziko poměrně. Člověk může ušetřit, ale může i hodně ztratit. Přesně tak. Takže vůbec nedoporučuji prodávat sám. Ano. Ono tam jde vlastně i o to, že ten makléř jako profesionál vám dokáže doporučit takovou cenu, aby byla jako skutečně jako reálná na tom trhu. Jo, protože často jako potom vídám to, že lidi buď mají jako velice jako nadhodnocený ty představy, anebo naopak podhodnocují tu nemovitost, jo. Takže vůbec jako nějaká cenotvorba je úplně první krok, že jo, který vlastně s makléřem společně děláte. To jsme vlastně bylo první. Přesně tak, doporučila jsem. Přesně, jakou cenu si představuju a pak jsme teda jednali o tom, jestli to je reálné nebo není. Tak, přesně tak. Takže ano, teď víte, na co dávat pozor. Tak, mě to, pane Milane, s vámi strašně bavilo. Jo, vůbec celý ten obchod. Byl jako hodně dynamický, jo, bylo to i jako hodně jsme se spolu nasmáli, bylo to vtipný. Jo, bylo to opravdu jako jeden z mých jako nejhezčích obchodů. Musím říct, no já děkuju vám taky. Výborná komunikace, že jo. Kdykoliv prostě já jsem vám zavolala nebo napsala, tak vy jste taky okamžitě reagoval, to bylo vzájemný, že jo. Že to bylo opravdu to. Jo, takže to je další věc, ta sympatie, že je vzájemná, ta tam asi taky musí. Určitě. Ano, to jde ruku v ruce. Sympatie a důvěra prostě, to tam to nejdůležitější. Tak děkuju. Chtěl byste třeba ještě něco dodat? Asi ne, já si myslím, že vyspovídala jsem vás. Asi to bylo vyčerpávající.
Tak jo, moc teda děkuju za rozhovor. Já děkuju vám. A i za tu důvěru, kterou jste ve mě vložil a říkám, bylo to s vámi skvělý a já bych s váma prodávala klidně znova. Až něco bude, tak se určitě ozvu. Tak jo, děkuji. Děkuju. Možná právě váháte, jestli si pro prodej svého bytu, domu, chaty nebo pozemku najmout makléře, nebo řešíte, jestli bude lepší pustit se do prodeje sami. Odebírejte RK Nevolat na Spotify nebo YouTube a nechte se inspirovat skutečnými zkušenostmi skutečných lidí. Pokud potřebujete s něčím poradit nebo se na něco zeptat, můžete mi napsat. Kontakt na mě najdete na mém webu makléřkamirka.cz.